obrovský výbuch, obrovský mrak se šíří. Teďko tady někde, jak jsou hlářský strojírny, něco vybouchlo, je tady šílený oblak. 16. října 2014, před 10. hodinou dopoledne. Na tísňovou linku hasičů volají první vyděšení lidé. Taková rána, mě úplně se otevřely okna, měla jsem je jenom na mikro. Radiožurnál uvádí podcastovou sérii Akce Výbuch. Vojtěch Koval a investigativní reportér Artur Janoušek vás provedou po stopách ruských agentů ve Vrběticích. V muničním areálu na Zlínsku před 10 lety vybuchl sklad plný výbušnin. Místní lidé na to vzpomínají dodnes. A kde jste byl, když to vybuchlo? Doma. A slyšel jste tu ránu? Jo. Hodilo to se mnou na stranu a bylo. Přímo na mé první kousek tady odsud na kopci, na konci dědiny, v lese. Hmm. A byl jste doma sám nebo s rodinou? No, s manželkou. A co manželka? To to taky hodilo? Ne, to byla na patře, já jsem byl venku na zahradě. Na mě volala, vím, proč mlátím kladivem do zdí. Řekl, mamka, nemlátím kladivem do zdí, to sklad letí a do luftu. To byly takový rány, že si myslela, že tam... No a za chvilku už hlášení, že explodoval muničák. Hmm. Co jste si pomysleli v tu chvíli? Nic. Zmizet. Radiožurnál. Zprávy. Víme, co se děje. Kus imunice z hořícího skladu v obci Vlachovice u Vrbětic na Zlínsku se rozlétly do okolí. Policie a úřady důrazně varují obyvatele, aby se k areálu nepřibližovali. Několik kusů munice našli lidé i ve vzdálenosti několika set metrů od komplexu. A podrobnosti má z místa náš reportér Pavel Sedláček. Jeden z místních mi ukazoval fotku munice asi půlmetrové, našeli v lese asi 300 metrů od výbuchu, upozornil samozřejmě i policisty a zavedli je na místo nálezu. Před chvilkou tady prolétával vrtulník s termovizí, až to situace dovolí. Na místo vyjede policejní pyrotechnický robot, aby zjistil, zda hasiči už mohou vyjet a dohasit požár. Stále platí, že pohřešovaní jsou... Muniční areál leží na Zlínsku mezi obcemi Vlachovice, její částí Vrbětice a dalšími obcemi Bohuslavice nad Vláří, Haluzice a Lipová. Původně patřil armádě, ta ho ale v roce 2006 opustila a sklady v areálu si pronajímaly soukromé zbrojařské firmy. V době výbuchu bylo v tamních skladech přes 1000 tun výbušnin a 6000 tun dalšího vojenského materiálu. Budova, která vybuchla, ležela přímo uprostřed. Obyvatelé okolních obcí byli v šoku. Nečekali, že by se něco takového mohlo stát. Zažitek byl takový, že jsme měli sběr. Při prvním výbuchu stali jsme se školníkem venku a školník, protože on dřív dělával jako v těch vojáků, v těch skladoch, jo. A teďka on mě říkal, toto se mně nezdá, protože toto není normální, toto tam něco začíná jako bůchat, protože to je to pravidelně a tam se něco děje. Jo? Ředitel základní školy ve Vlachovicích, Petr Daněk. A potom tak jsme stáli normálně roh, rano jak svině. Bylo to, já nevím, jestli to bylo kolem 10. hodiny nebo něco, jo. A prostě je to už taková vlna, jako že, jo, jako že to se prohnalo tady tím údolím, že v klobuku to tam vysklilo a je jako prostě nějaký výkladní skříň tady, to prostě to... Ten areál má asi 10 kilometrů na délku a leží v lesích několik set metrů od okolních obcí. Když se podíváme na plastickou mapu, je vidět, že ho armáda vybudovala v údolí mezi kopci a udělala to schválně, aby případný výbuch tlumily okolní svahy. Jenže v jednom místě je údolí mírně otevřené směrem na Valašské klobouky. A právě tudy pak šla tlaková vlna. Lidé měli nějak okna vysklené, nebo já nevím, tam nějaký šrapnel ve dřevě se objevil posléze. Tady tento výbuch byl vlastně cítit široko daleko, i vlastně v nedalekém městě 6 km Valašské klobouky, tak tím údolím vlastně ta tlaková vlna se nesla až na náměstí do Valašské klobouky, kde údajně tam vlastně to i vysklilo nějakou výkladní skříň. V době výbuchu byl s Petrem Daňkem i vlachovický školník. Nám praskl komín tady, tak napraskl nám komín. To, no a na okolí, třeba na vrchu, na Haluzicích, okra to vybylo. Až v Loučce to měl s tím problémy, tam se jim chybělo. Největší škody výbuch napáchal v nejbližším okolí muničního areálu.
Tlaková vlna se prohnala například výrobní halou podnikatele Jaroslava Kaši ve Vrběticích. Pracovalo se tady, aby byly otevřené ty vrata. Aha. A pořád bylo slyšet, to je tady přes kopec, byly slyšet menší výbuchy. Tak jsme se dívali, ještě jsme nevěděli, co se děje. Pak přišel ten největší výbuch a jak byly otevřené vrata, tak ta tlaková vlna vletěla dovnitř a ten termatexový podhled, vlastně, co tam je, tak to byl nejslabší článek, ten to nevydržel a ty profily se to pokroutilo a nějaké kazety popadaly, tak celý komplet strop se musel předělat. Jak říkám, v ten moment všetci leželi. To nikdo nevěděl, co se děje, takže chlapi, co byli kolega, co byli hore, co byli v druhém patře, tak se všetci zeběhli do jednoho rohu a přikrčili se. Jak říkám, prostě v ten moment nevíte, co bude, další rana nebude. To instinktivně prostě padnete k zemi a nevíte, co bude následovat. Můžete na to podívat. Jo. Takže tady prostě začaly bouchat dveře, okna, sypalo se sklo. Popisuje Monika Ševčíková z Vlachovic Vrbětic. Takže já jsem říkala, nebudeme čekat, až to bude ještě horší. Já jsem prostě zebrala notebook, pasy a teď, jak jsem byla oblečená, zebrala jsem mladší dítě, šla jsem do školky, zebrala jsem druhé dítě, říkám, jdeme někam směr na Slovensko, protože tady se něco děje. Jak byla ta největší tlaková vlna, tak to vlastně rozbilo všechny okna. No, všechny. 42 oken. Říká jedna ze zaměstnankyň vlachovického hřebčína Mariana Paušová. Já jsem sprchovala hřebce. Kuň se lekl a odtáhl mě sem. V prvních chvílích nikdo nevěděl, co přesně se stalo. První hlášení o události upozorňovalo na požár. Přesně v 9.49 16. října 2014 volal na tísňovou linku zlínských hasičů muž z ostrahy muničního areálu. Toto je autentický záznam jeho telefonátu. Ostraha Bohuslavice, tady na skladoch na 16. na muničních nám hoří. Co tam hoří? Nevím přesně, co teď tam volal, že máme volat rychlo hasiče, že prý tam hoří. Dobře, a vy nejste schopný mě říct, co to je za budovu, co tam je uskladněné? No, je tam munice. Je tam munice? Munice. Vy nevíte ještě zhruba k té munici, co byste mi k tomu řekl? To já vůbec nevím, co oni tam mají uskladněné. Jako první vyrazili k požáru hasiči z Valašských Klobouků a ze Slavičína. Velitelem zásahu byl hasič Jiří Ovesný. Já normálně nevyjíždím k zásahu, protože jsem velitel stanice a vyjíždí jednotka, která je tady proto určena. Ale mám tu možnost tou jednotkou je, tak na tu událost jsem si řekl, že vyjedu. A proč jste se rozhodl, že zrovna k tomuhle zásahu pojedete? Mě to tak nějak seplo, že bych měl jet tam. Nepřemýšlel jsem nad tím a v podstatě jsem jel s nima v autě. Ani jsem nejel svým zásahovým vozidlem, jel jsem normálně s cisternou. Z hasiči jsem měl zásah. V té době byli 4 hasiči plus... Jiří Ovesný s kolegy jeli na zásah takzvaně naslepo. Neměli žádné informace o tom, co je v areálu uskladněno, ani jaké hrozí riziko. Měli jen zprávu, že v jednom ze skladů hoří a že by v něm měli být 2 zaměstnanci. My v podstatě už, když jsme přijížděli do toho areálu, ono je to tak z těch Vrbětic, tam se vidí na taký kopeček a už byl vidět nějaký světlý kouř. Takže zhruba jsme měli to ohnisko, nebo tu lokalizaci jsme viděli zhruba, kde to je. Samozřejmě bylo to na tom skladu číslo 16, takže my jsme dojeli k bráně, tam byla brána, tam byl nějaký vrátný. Přesně si nespomenu, co ten vrátný nám vykládal, ale vím, že byl nějaký zmatený a mluvil o nějakých 2 lidech, že tam jsou. Potom následuje vlastně ten technický prostor, kde další brána, tam už nebyl nikdo, to bylo v podstatě opuštěné a my jsme měli možnost dojet až přímo k tomu skladu. A když jste přijeli k tomu skladu, co jste teda viděli? Když jsme přijeli k tomu skladu, viděli jsme, že to nebude žádný lesní požár, že nám hoří budova. Ale z druhé strany nám přijela jednotka ze Slavičína, která byla blíže k tomu požáru. Zastavili jsme asi 150-200 metrů od té budovy, toho požáru, a pokusili jsme se nějakým způsobem získat nějaké informace, co se vlastně děje. A do té doby vám pořád ještě nikdo neřekl, co je vlastně uvnitř? Ne, v podstatě nám to neřekl po celou dobu zásahu, nikdo nebyl schopen říct, co je uvnitř. Jedině to, co jsme mohli sami vydedukovat, když jsme vystoupili z toho vozidla, klasický požár, jo? Stoupá kouř, plameny se prodírají oknama nebo dveřmi a to bylo vlastně všecko. Sem tam bylo slyšet drobné, jaký střílí náboj. Jak pyrotechnika, něco podobného. Stále jsem si myslel, že to jsou nějaké staré náboje, které tam jsou a v podstatě nemusí to být takový velký problém. Vydržíme, počkáme, zjistíme co a jak. Kde jsou ti 2 zaměstnanci a další věci. Jenomže ta intenzita rapidně stoupala. Během minuty už to nebyly jenom drobné náboje nebo výstřely. Už to bylo slyšet, že už je to něco silnějšího a silnějšího.
ta intenzita narůstala nějakým způsobem. Tak v momentě jsme museli lehnout na zem a vlastně se chránit nějakým způsobem, protože my jsme viděli, že občas něco proletí někde. Ale to si nevšimnete, co to je. Viděli jsme, že jdou za náma další jednotky. A v ten moment jsme si uvědomili, že ty jednotky nesmí tady dojet k nám. Ale byl problém to zastavit ty jednotky, protože my jsme nevěděli, kolik nám tady jede těch jednotek a jak je zastavíme, protože tady je jedna úzká cesta. Že to nebude jednoduché a spojení je problém. Tam byl ohromný problém se spojením. Byly to jenom útržky, co jsme slyšeli z operačního střediska, nebo co jsme jim mohli poskytnout, nějaké ty informace. Tudíž jsme nechtěli už další jednotky tady posílat a potřebovali jsme ty jednotky nějakým způsobem stáhnout dotud pryč. Tím, že jsme tam byli dvěma autama, tak strojník z druhého auta se pokusil s tama vycouvávat aspoň kousek za roh a potom varoval ty další jednotky, aby se otočili zpátky do toho hospodářského prostoru. Takže nám tam vyloženě najeli do tohoto technického prostoru, tam už nám najeli ty dobrovolné jednotky. První impuls byl takový, že vedle nás velká střepina dopadla. Asi 30 cm veliká střepina, takže ta by proletěla člověkem bez problému. To byl mžik. Viděli jsme, že tu velikou střepinu, říkám, to je veliký problém. Tady končíme a balíme to. Ale potřebovali jsme vidět, kde jsou ti dva lidi, chtěli jsme aspoň je zachránit, chtěli jsme je vidět nebo něco. A neviděli jsme, kde jsou, tak jsme zkusili aspoň při zemi se plazit kusek někde a zjistit, kde ti dva lidi jsou. Ale v podstatě asi po 5 metrech jsme to vzdali, protože tam už šlo život. Později se ukázalo, že v hořícím skladu skutečně byli dva lidi. Zbrojíři Luděk Petřík a Vratislav Havránek ve skladu zemřeli. Policie potvrdila nález dvou lidských těl v okolí zničeného muničního skladu ve Vrběticích na Zlínsku. Testy DNA potvrdily, že se jedná o pohřešované zaměstnance. S ohledem na pozůstalé policie další podrobnosti nebude zveřejňovat, jak potvrdil šéf krajského policejního ředitelství ve Zlíně Jaromír Tkadleček. Oba pohřešovaní muži jsou dneska na 99,99% obětí tohoto výbuchu a mrtví. Jenže to zasahující hasiči nevěděli. U hořícího skladu, ve kterém vybuchovala munice, byly dvě jednotky a další sem mířily. Velitel zásahu musel rychle rozhodnout, co dál. Jak dopadla ta střepina, říkám, tady nemáme co dělat. Lidi nejsme schopni asi zachránit, protože máme tady další lidi, kteří jsou za náma. To byly desítky hasičů od rodin, kteří tam přijeli mladých. Tudíž jsme museli zvážit tu variantu, že opustíme ten prostor nějakým způsobem. Tudíž my jsme odjížděli jako poslední z toho, a to už byly detonace ohromné, když jsme odjížděli. Věděli jsme, že tady už pro nás není místo. Už to bylo riziko prostě ohromné. Věděl jsem, že je to průser ohromný. Takže ono, tady už, aniž bych si to uvědomil, až potom tady šlo o minuty, nebo dá se říct o 2 minuty. Že my jsme dojeli, my jak jsme odjeli s tama, tak do 2 minut to vybuchlo. A my za ty 2 minuty jsme ujeli asi 1 kilometr, protože to bylo včelení ten terén. A vím, že my jsme tam přijížděli a když došlo k tomu výbuchu, tak ti hasiči, kteří byli venku, tak šupem spadli na zem. Tu tlakovou vlnu. V momentě byli na zemi, všetci. Taká to byla silná ta tlaková vlna. Podle těch pyrotechniků, co nám říkali, takže do toho kilometru by to nepřežil nikdo. A my jsme byli asi za tím 1 kilometrem. Takže tam šlo opravdu nějaké vteřiny, jináč ti lidi asi dneska by to byla, nebo by to byla tenkrát tragédie. Povel Jiřího Ovesného stáhnout se od vybuchujícího skladu přišel na poslední chvíli. Po explozích byly okolní budovy zdevastované, stromy byly vyvrácené nebo polámané. Svým kolegům tak Ovesný včasným ústupem zachránil život. Za to později dostal ocenění. Přesto ale cítí, že veřejnost ani stát dostatečně nedocenují, jak moc hasiči při prvotním zásahu riskovali. Ale já jsem to bral trošku jinak, já jsem chtěl všechny vyznamenat nějakým způsobem. Ty obyčejné lidi, kteří tam přijeli, což se mi do dneška nepodařilo nějak, aby ti lidi byli oceněni za toto. Že tam nasadili ty svoje životy a že opravdu tam mohli zůstat, že tam to riziko bylo natolik vysoké, že si to můžeme povědět dneska v klidu, že opravdu pár vteřin, pár desítek a mohli tam všichni zůstat. U těch dobrovolných tam byli opravdu obyčejní lidi, kteří nemají nad sebou nikoho, kdo by jim v tomto směru nějakým způsobem tu jejich práci pochválil a ocenil.
Takže aspoň takto bych to strašně rád chtěl pochválit za to, ocenit, že nasadili svoje životy a v podstatě to byl hrdinský čin od nich. Po výbuchu muselo své domovy opustit přes 1000 lidí z okolních obcí. Jsme každý den s vámi a také se teď soustředíme na Moravu, konkrétně na část Lipové a Vlachovic na Zlínsku. Tam muselo dnes ráno odejít bezmála 400 lidí ze svých domovů. Evakuaci nařídili totiž pyrotechnici, a to kvůli pátrání po nevybuchlé munici. Probíhá evakuace ohroženého pásma obce. Předpoklad uzavření obce je od 8 hodin do 16 hodin. A já osobně si také vybavu několik situací, kdy už to bylo skutečně velmi vypjaté. Policejní ředitel Zlínského kraje Jaromír Kadleček, který velel celému zásahu. Ti lidé reagovali až na velmi důrazné upozornění nebo zákonné výzvy. No a myslím, že v obci Lipové jich bylo několik, kdy vlastně třeba lidé, kteří měli doma, já nevím, prasata, krávy, tak měli obavu, že prostě se o ně nikdo nepostará, že jim to pohyne. Takže nechtěli jít, nakonec se přesvědčit nechali, protože byl příslib jak od hasičského záchranného sboru, tak od velitele zásahu, že o to zvířectvo bude postaráno a taky o to bylo postaráno. Plukovník Jan Slovák, v době výbuchů pracovník oddělení krizového řízení zlínské policie. Příslušníci hasičského záchranného sboru prováděli vlastně i krmení tady té domácí zvěře těm lidem, kteří byli delší dobu mimo ta svá obydlí. Už jsme tady aspoň po páté, co jsme prosili, aby nás tam pustili nakrmit zvířata. Samozřejmě, že nás tam nepustili ani ze eskortu, ani bez eskorty a opravdu je to strašné. Co máte doma? No já tam mám zavřené dva kocoury, mám tam psa, máme tam, ale to není ani to, ale lidi mají krávy, prasata a takové věci, když to je hrůza, králíky nemáme nakrmené už od úterka večera. Pokud si to pamatuju dobře, tak jsme celkem evakuovali zhruba 2000 osob a asi úplně jinak k tomu přistupovali třeba ti lidé poprvé a jinak po druhé, jinak po třetí. No je to takové nepříjemné, takové zvláštní, je skoro jak válka, bych řekla. Samozřejmě to vytvářelo i různé nepříjemné situace typu já jsem si nestihl vzít léky, co s tím budeme dělat, takže jsme to pomohli nějakým způsobem vyřešit. Člověk není zdravý, já jsem onkologická pacientka. To je to stresující, no tak jako mysleli jsme, že už je konec, že od čtvrtka a tady toto zrazu, tak je to prostě takové náhle. Ta diskuze při té evakuaci byla velmi vypjatá, velmi emotivní a obzvláště u starších lidí způsobovala i různé nepříjemné asociace. Ubezpečuju vás, že byly i velmi nepříjemné rozhovory. Já nespím vůbec. Já vždycky vlastně třeba těch pěti víceméně nespím vůbec, tak chvilku usnu na hodinu, hodinu a půl, ale mám nachystanou tašku, kde mám doklady, prostě zlato, nabíječky na počítač, na mobil, kdybychom prostě se museli evakuovat, abychom mohli. My všichni celou noci nespíme, bojíme se, co bude nebo nebude. Možná, Romane, rovnou zeptám, jestli se na to vzpomeneš, na ten první den, kdy jsi sem jel. Co to bylo za den, tak. Jestli to byl hned ten den toho výbuchu, nebo to bylo jindy? Ano, to byl přesně ten den toho výbuchu. Který to byl den, už nevím, ale vím, že jsem byl pracovně na radnici v Rožnově pod Radoštěm. Tam jsme popíjeli kafíčko s tehdejším mluvčím radnice Tomášem Grosem. I hned po výbuchu 16. října 2014 vyjeli k muničnímu areálu i novináři. Mezi nimi Roman Werner, redaktor Českého rozhlasu Zlín. Taková pohodička, sluníčko svítilo, bylo pěkně a najednou mi volá, teď už nevím, někdo z newsroomu, honem, jeď k vám, stalo se něco strašného, nevím přesně, výbuch. No, už se to tak jenom pamatuju matně, že prostě byla nějaká exploze, že nikdo nevěděl nic. Mm-hmm. Pak už jsem přijížděl dokola, protože jsem neznal žádné zkratky tady, tak jsem jel od Slavičína a to si pamatuju, že opravdu to bylo taková úplně takový mrazivý zážitek, že najednou nad tou krajinou stoupal takový vysoký dým, no, skoro jako atomový hřib. Vypadalo to tak přízračně a úplně jako mráz po zádech z toho šel. No. Ale to bylo ticho, to ještě ty výbuchy moc slyšet nebyly. První hodiny a dny dění ve Vrběticích pro rozhlas sledovali právě Roman Werner a jeho tehdejší kolega Pavel Sedláček. Na místě už škody sepsala policie i pojišťovna za celoživotní strach, ale žádný finanční ústav odškodnit obyvatele Vrbětic a okolních obcí určitě nedokáže. Z Vrbětic Pavel Sedláček, Radiožurnál. 10 let po události už to jsou pro Romana Wernera jen obrazy. Když ale tenkrát přijížděl na místo,
Velmi rychle si uvědomil, že tohle bude velká událost. Houkalo to, jsem tam prosvištěl nějaký většinou policejní vůz, hasiči už byli hodně na místě. Jako já to vidím v takových fotkách, jako nejdřív ten záběr na ten atomový hřib a potom už jenom tu bránu a ten rej těch policistů, hasičů, novinářů samozřejmě. Tohle to jsem teda opravdu nečekal a až potom na místě se mi tak trochu sevřel žaludek, protože to bylo něco, co jsme nikdo asi nezažili. Obyvatelé Vlachovic a okolních obcí se museli naučit žít v nové realitě. Přes 1000 z nich muselo přespávat mimo své domovy, když je policisté a hasiči několikrát evakuovali. Okolo areálu vzniklo ochranné pásmo, podél kterého hlídkovali policisté a vojáci a nikoho nepouštěli dovnitř. Ještě skoro měsíc po výbuchu se z areálu ozývaly další menší exploze. Pyrotechnici čistili příjezdové cesty od rozházených výbušnin a připravovali areál na to, aby se z ostatních skladů mohla munice odvést. Pokud do zítřejšího rána z areálu nezazní žádná neřízená detonace, začnou pyrotechnici asanovat příjezdové cesty k jednotlivým skladům a jejich okolí. Budou kontrolovat neporušenost jednotlivých... Mluvčí zlínské policie Monika Kozumplíková. ...a vytvoří bezpečnostní koridor pro průjezd dopravních prostředků. Když už se situace začala vracet do normálu a lidé se cítili v bezpečí, přišlo něco, co nikdo nečekal. Bylo 7.15, 3. prosince 2014 a z muničního areálu ve Vrběticích se ozvala další obrovská rána. Šok je ještě větší o to, že vlastně všechno bylo pod dohledem, všechno bylo, byla tady armáda, byly tady vlastně složky. Tehdejší zastupitelka Vlachovic Ludmila Nejedlá. Dochází v tom daném objektu, kde vám všichni tvrdí, jak je to chráněné vyvíjet. Výbuch druhého skladu zaskočil i starostu Zdeňka Hověžáka. Je pravda, že tam bylo spousta dohadů. Bylo to ale obrovské překvapení, protože když si řeknete, že opravdu už tady byly složky ZDS, že už ohledávali ty sklady tu dobu, potom 16., kdy se tady dostali, tak jsem byl přesvědčený o tom, že už se tady nic takového nemůže stát, protože už věděli, každý sklad měli otevřený, věděli, jak je zabezpečený, měli třeba neúplně inventury všeho, co tam bylo, ale měli ohledané ty sklady, tak to byla taková spousta otazníků, že to byly jenom dohady. Jo, se vyšetřovalo, začínalo se vyšetřovat, takže se vůbec nevědělo, jak se to mohlo stát. Po druhém výbuchu se desítky tun rozmetané munice dostaly do nebezpečné blízkosti okolních obcí. Lidé museli znovu opustit svá obydlí a zakázaná zóna, kam nikdo nesměl, se přiblížila až k jejich domovům. Druhá exploze na dlouhou dobu změnila nejen život obyvatel vesnic kolem vrbětických skladů. Takže tady na tom plotě byla natažená ta policejní páska a vymezovala vlastně ten perimetr a tam v těch místech, tam už byla smrt, tam už se nesmělo. Změnil se i pohled policie na to, co se vlastně ve Vrběticích mohlo stát. A o tom si víc řekneme v další epizodě. Podcastem vás provedli Vojtěch Koval a investigativní reportér Radiožurnálu Artur Janoušek. Ve spolupráci s Radiožurnálem v roce 2024 vyrobila Lupa Audio Production. Režie Vojtěch Koval, scénář Artur Janoušek a Vojtěch Koval, zvukový mix a sound design Jaroslav Pokorný, editor Markéta Chaloupská, námět Ondřej Suchan. Další díly podcastu Akce Výbuch poslouchejte v aplikaci Můj rozhlas, na webu iRozhlasu a v dalších podcastových aplikacích. Další informace k tématu najdete na našem zpravodajském serveru iRozhlas nebo na webu www.akcevýbuch.cz.